byla dlouho? Minutu a půl. To je Magor, to si nedá, ty vole. Nedá. Škují oči. Škoukaj kamera, už mu ujistit. Už nemůže. Já buď sticha, ne? Co jo? Čekaj, ho nevidím. To je nebylo, upadá, ty vole. To je kretin. To je čurál, to pak dá, ty vole. Tak. Ty krále. To je nebylo, to tam vypil, ty vole. Zvedni ten půjtrček dál, teď vidíme. To je kretin. Už bude blbě, tak Pane inženýru, vole.